Přátelé, my vám děkujeme, že jste přišli, opravdu. A my zkusíme první tři skladbičky, než nám bude běžet píl. A jsou to skladby od našeho táty. Bylo první trucolka. Natáčel na ten magič a je to jenom zvukový záznam, jaký je takový, je jasné, že už měli něco hutle, protože to bylo pozdě v noci, v Kačabaru se nehralo. No a prostě oni vždycky, protože já jsem byl podobný jako podobu do paseku, že? Nám pravdělí pasec byl no, z pasek, že? Do paseku, tož ty si ogar paseku, ty byš s náma. On vždycky přes dvůr, jak jsem přišel přes dvůr, já jsem si musel dávat bacha, že oni nám vždycky drapli, zebrali, já musel jsem bývat zase několik dní. Než jsem utek, mami, zase jít do tého druhého baráku přes dvůr, jsem musel bývat tam. No a přátelé, pochopte, že teď zkusíme toho aligátora i s naším Jindrou, jo? Bez toho. Ale... Je to rock and roll. Děkujeme. Moc poděkoval rodině Dořičáku. A myslím si, že to se zaslouží, že tak krásně a krásným večerem nás provedli velkým potleskem. Taky s nima teď hraju, všem je na saxofonu a